Já tě zdravím, vítám tě u tohohle z toho videa, kde nás čeká příprava na pro nás vele důležitý zápas hokejisti versus fotbalisti. Přeju tě, ať si video užiješ, posaď se k tomu a já se teď jdu přemístit na střelnici k mému velice inteligentnímu kamarádovi, kde nás čeká tvrdý trénink hokejové střelby. Hodně chytrý nápad, musím říct, jako to bylo super. Já vám tady střihnu nějaký záběry, jak to tam potom jako probíhá normálně, když se trénuje, nepřepne nám v hlavě a neděláme to, co jsme dělali. Nicméně náplň dnešního dne nemůže být nic jiného než fotbal, protože nás 23.4. čeká příprava s influencerama ve fotbale a 7. května potom zápas proti fotbalistům, hokejisti versus fotbalisti. Takže tady na mém Instagramu máš všechny informace, které potřebuješ a já se ti ozvu až po fotbale, pocity, dojmy a tak dál. Proti fotbalu jsme prohráli, ale nechce na cvičišti, nechce tohle. Na bojišti. Jo, tam. Teď nás čeká trest v podobě asi 1597. Trest celý život je. Fotbal je dobrý sport a jdeme v tom.
Jo? No šup. Oši. Hej, hej. Jele, jele. Já bych se měl zpátky. Kam jdeš, Barry? Máme po fotbalku, zkrátka shrnul bych to tak, že jsem rád, že bude 23.4. zápas s influencerama, protože jsem úplně zničený a bolí mě přitahovače, třísla, nicméně, nebudu se tady na nic vymlouvat. Těšíme se na zápas, na oba dva ty zápasy, tady máš můj Instagram, abys věděl kdy, kde, co a jak bude. A pokud se ti tohle video líbilo, dej like, budu rád za každý sledování a do komentářů mi dej vědět, kdo si myslíš, že vyhraje v zápase hokejisti versus fotbalisti. A vidíme se u dalšího videa.